Pokračujeme směrem na východ, jsme na Quartz Street. Dobrá taktika, ale nějak počkat, zdá se, že... Podezřelý laguje. OK. ...1024, suspect down. Four. Oh, fuck. Dispatch, you better call on the medics. No, nejde mi ani záchranka zavolat. No, auto zmizlo, super. Takže ho nemusím odparkovávat. Hej, mně ho nejde vyzvat toho... víte, koho mám na mysli. Toho Fistra. Aha. Já dám normálně a kliknu, že vyzvat ke... No nejde to, no to svítí šedě jako. Že na to nejde kliknout. Natáčíš už? Jo. A mám tu S38, mám tady 1038, jízda na červenou, je to... oranžový favorit. Zhruba. Dvojdveřové vozidlo. LGS mám na 10-18, žádám o asistenci. Ten 4L, ty jsi jo, L41, prosím, běžte asistovat pro L10. L41. Tyjo, kdyby šel ten Whisper, tak bychom se tak normálně domluvili. To je škoda, no. Ale však řeči mu to išlo. L41 na místě. Ten 4. L10 na místě. SSS 38. Podezřelá je čistá. Že dávám pokutu $60. A no, to jsou zvěd. Oh fuck. S38 mám tady. Podezřelá ujíždí, vystoupila z vozidla a utíká po Toupa Street. Co to sakra je? A... L10, 95. Ten Ford, mám to taky 1095. A mě to pad. To je škoda, protože... A S38, mám tady 1038. Žlutý taxík, agresivní řízení. Toupa Street. Spíš ten for. No snad se jenom potom napojí, no. Look, you're driving like you're drunk. Look, you're driving like you're drunk. You got it. Look,
Much obliged. To zbožňuju, cháve. Tady S30 38 je podezřelý, je čistý. Ten 4. OK. Takže pokuta. On jel vlastně na ne, agresivní řízení, on srazil policistu. OK. Vyřešeno, 10.24. Tady jel 41, mám tady 10.18. Ten 4, jedu vám asistovat. Ten 4. You have arrived. Alley fight online, dude. Sir, don't move a muscle or I'll shoot. Podezřelý nereaguje na výzvy. Já rozumím. Zkus vejít jakoby za něho. Možná ho to zatkne. Pokud nedává dává žečko, tak ho trošku. OK. Taser. Ten 4. Tyjo, ten má ten utíká, ale rychle. To jo. Jsme na... Co vůbec pusit cirkas? OK, super. Já dám povolení střelné zbraně. Žádost svolena. Do nohy. Oho. On nechce zatknout, vůbec, nereaguje. Fuck, počkat, já zkusím. Mám ho, 10.95. Oh, už 41. Ten 4. OK, já jsem vyzval Venoma, nevím, jestli mu to půjde. Tyjo, prostě někdo odhodí na zem tašku, tyjo. No tohoto si zkontroluji. Ten se mi nějak nepozdává. Na koho jsi narazil? No, tady jezdí někdo z Ferrari,
červeným, tak já musím za ním, protože oni většinou jezdí docela rychle, takže já si ho chci pohlídat. Jo. Ale když začne ujíždět, to bude trošku horší. No, jsem ho pro jistotu potom... na blízku. Jo, okej. Okay. A teprve najdeme na takovou ulici, kde... Oh, dafok, co tady machruje, vole. Tak, teď najdeme na takovou special cestu. Kde možná vyšlápne na plyn. Jdem já hrát na Xbox. Feeling, ale. Mám tady. Tady je 38. Žádám o posily. Mám tady. Mám tady uždějící pachatele 2. Jsou tam 2 lidi v tom, je to zelené vozidlo dvojdveřové, to je ono. Super. Postarej se prosím o spolujezdce. Já si vezmu řidiče. Bacha, ozbrojení, ozbrojení, jsou ozbrojení. Suspect down. Suspect spolupracuje. Ten for. Ty jsi ho zadržel? Nebo? No ne, pořád má zbraň a on jednou odhodil a vzal si jo. Druhou. Jo, tak já se o něho postarám, moment. 10.95. Děkuji za asistenci, skvělá práce. Kádu se stalo. Já se postarám o to auto. Jo. Ambulance na cestě. Už jedou. Sice už mu asi nepomůžou, ale... Okej, 10.24.